Hiroshima, atmosféru 30. let. Onkel Adolf už nám sice klepe na dveře. To nám ovšem nevadí, my se chceme bavit. Ať žije kabaret. A koho tu máme? Künstler aus Bern. Čekáček. Tak se ukáž, Junge. Jak se vám líbí v našem kabaret? A jak se vám líbím já? Že nesmět. Já vím, že bych stál, Saš. Tak jako ten hlas a ty tvary uměl bych až z Englandu. Daj ho nám a jde.
Kapıyı